Barbora Uhlířová a zničilo jí OF -ko život? Já doufám, že ne, ale asi to bude mít svý úskalí jako cokoliv jiného. Čau, to je, jste si možná někteří už všimli, tak jsem si před nějakou dobou zrušila On OnlyFans. Jo, po skoro... Fakt nevím, možný to je. Po čtyřech letech jsem se rozhodla říct týhletý platformě s Bohem. Proč jsem se vlastně tak rozhodla, co mě k tomu vedlo a hlavně taky, jak se za ty roky změnil můj postoj k té platformě. To je to, o čem bych se s váma chtěla pobavit tady v tomhle videu. Na začátek bych se jenom chtěla říct, že tímhle videem rozhodně nechci nikoho urazit. Já tady chci s vámi podělit čistě o svoji osobní zkušenost. To je věc, která mě právě hrozně zajímá, protože uh, Sibiřán samozřejmě tohle toto určitě použije jako nějaký svý náboje a zároveň s tím uh, mě zajímá pohled přímo ženy. Ne zhrzenýho mladíka, ale pohled přímo ženy a ideálně ženy, která to OFko měla. To je svůj příběh a O svůj názor, ke kterému jsem tak nějak časem dospěla a který teďka vůči OnlyFans mám. Začneme teda úplně od začátku a to jen tak v rychlosti, jak jsem se vlastně k OnlyFans dostala. Psal se rok 2019, když jsemka do Česka, tak nějak přišla taková první zmínka o OnlyFans, nebo respektive já jsem to teda v té době poprvé zaznamenala. Já jsem to zaznamenal jako platformu pro tvůrce, kteří můžou dostávat bonusy od svých fanoušků. Dneska je tak i Patreon, Kofi, je a Hero Hero je víc takovýchhle jako platform. Ale zrovna OF je známý tou jednou svojí specifickou částí, že jo? Nějakou dobu jsem zvažovala, jestli jo nebo ne, a byla jsem k tomu nabádána i pár lidma z Instagramu ze svého okolí. No a s kamoškou jsme se tenkrát rozhodli, že si teda to založíme a půjdeme do toho spolu. Takže asi nějak takhle jsem se k tomu dostala. Musím okay. říct, že zhruba první dva roky na této platformě jsem fakt tím, dejme tomu, žila. A strašně mě bavilo fotit ten obsah a celkově tvořit nějaký kreativní, zajímavý content. A hlavně vymýšlet prostě fakt ty nový nápady na ty fotky, na ty videa, aby to prostě vždycky bylo něčím jiný a něčím obzvláštněný. A fakt jsem si základala na tom, aby ten obsah byl hezký, aby byl kvalitní, aby prostě tak nějak vyjadřoval nějakého mýho kreativního ducha. Když to, to zní dobře. Zatím jako asi, asi, asi dobrá cesta. Počítám, že se to někde možná zvrhlo, nebo se stalo něco, něco, co se podepsalo na tom, že se téhle slečně přestala OF líbit tak blbě řeknu. Potom, když jsem začala fotit ty zakázky, tak to bylo strašně super, já jsem z toho měla radost, ty fotky byly vždycky strašně krásné. A poznala jsem díky tomu i spoustu skvělých lidí, jak už fotografů, tak i třeba holek, se kterými jsem fotila. A s některými jsem to teď fakt jako kamarádka, byť oni on stále mají a já ne. Takže to, když jsem například v podcastu u na který jsem byla i v rámci vašich dotazů odkazována, jsem říkala, že mě to focení fakt jako baví a že mě prostě baví tvořit ten obsah a dělám to hlavně kvůli tomu, tak to fakt byla pravda, protože jsem to tak měla a to, že jsem z toho měla ty peníze, byl samozřejmě jako super. Ale... Víceméně to je i moje filozofie. Nedělal bych práci, která mě nebaví, nevěnoval bych čas něčemu, co mě nebaví, jako úsilí a ještě navíc mě to třeba ani nevydělá peníze. Jo? Na férovku zatím chápu, zatím jsou moje empatie tady ze slečnou. Jo? Dobrý záměr, zábava, naplnění, výdělek, prostě všechno v jednom, takže cajk. Ale brala jsem to jako takový pěkný bonus za to, že vlastně, dejme tomu, dělám i něco, co mě baví. Mě by se jenom chtěla říct, že byť jsem o, měla OnlyFans a vydělávala mi to poměrně jako pěkný peníze, tak jsem stále chodila i během toho normálně do práce, respektive na brigádu. Já jsem nice. od 15. fakt byla taková, že jsem vždycky měla dvě, tři brigády zaraz, aby jsem si mohla víc věcí dovolit, koupit si nový telefon, koupit si nějaké oblečení, co bych si přála a nezatěžila s tím vlastně mamku. Takže... Málo lidí je takových za mě velikánský palec nahoru. Že vlastně i když jsem měla potom to OnlyFans, tak jsem pořád chodila i na tu brigádu, protože mě to nějakým způsobem bavilo, byla to nějaká pro mě zajetá rutina a nechtěla jsem se o to tak jako nějak vzdálit, takže jsem prostě chodila i normálně do práce. Teď tady o tom strašně hezky mluvím, takže se rovnou přesuneme na to, co se vlastně změnilo a proč už to tady takhle nemám. Já jsem se v září roku 2022 stěhovala semka do Ostravy, a začala jsem tady chodit na vysokou. V té době jsem si vlastně našla i přítele, což pro mě byl a stále je můj první fakt jakože vážný vztah. A musím říct, že to pro mě byla taková asi do posud zatím největší životní změna. Když tedy teda mluvím o tom přítelovi, tak rovnou tak nějak navážu i na dotazy ohledně toho, zda mi OnlyFans nějakým způsobem ovlivnilo můj partnerský život a celkově vztahy a tak. Co se týče mého současného vztahu, tak tam to nějak ovlivněné asi nebylo. Myslím, Mm, ok, já osobně slešnu neznám, přiznám se. Jo? Nevím, do jaké hloubky <laughs> v rámci OFK byla ochotná jít, do jakých extrémů, kam až se pouštěla ale v případě, že se to drží v normálních hranicích, tak by to ten vztah ani nějak jako ovlivnit vlastně nemělo, že jo? To se vlastně s přítelem poznali už v době, kdy já jsem OnlyFans dávno měla. On o tom věděl, že ho mám a do toho s tím se mnou šel a byl s tím od začátku vlastně až do konce úplně v pohodě, za což jsem byla hrozně ráda. De facto prodáváš svoje obrázky, prodáváš nějaký art a pokud to nepřestřelí určitou hranici vzájemné tolerance, nebo tolerance schopnosti aspoň jednoho jedince, tak tam nemůže být problém, že jo? A co se týče nějakého mýho milostného života, vlastně předtím, tak já jsem byla celou dobu sama a měla jsem vlastně za tu dobu, co jsem měla OnlyFans, asi jenom jeden takový uh, větší románek, ze kterého jsem si myslela, že něco bude. A tam mi vlastně ten kluk tak nějak uh, nepříjemně na konci vyčetl moje OnlyFans, i když to bylo úplně bezdůvodně, ale červem. Ale zatím, zatím mně přijde, že tahle ta slečna se veškerým projevem, veškerým stylem absolutně vymiká to, tomu ponětí nebo pojetí sibiřanové šlajsky. Doslova dopismené úplně jiná holka, než jak ty holky vykresluje sibiřan. Takže když to tak nějak schrnu, tak si asi myslím, že možná nějaký malý vliv to na moje partnerské a milostné vztahy asi mělo, ale nic extrémního, co by mě do dneška nějak trápilo a s čím by jsem se musela potýkat. První můj zlomový bod, kdy jsem začala fakt uvažovat o tom, jestli to OnlyFans ještě vůbec jako chci nebo nechci dělat, bylo, Uh, minulý rok a nevím, jestli si to někteří pamatujete, nepamatujete nebo o tom vůbec nevíte, tak já jsem se zúčastnila pořadu prostřeno. Když jsme vlastně natáčeli, tak jsem se se štábem domluvila, že nikde nebudeme zveřejňovat, co vlastně dělám, že si to prostě nepřeju. Oni s tím souhlasili, oni se mě na to sami i vlastně ptali. Byli jsme teda domluveni, že se to do té televize nijak tahát nebude, že si to prostě nepřeju. No, Tak asi, asi by tam byl předpoklad a komentář: To se za to stydíš, to nejsi pišná. Nemyslím si, že by to byl relevantní komentář a asi to chápu s ohledem na to, jakým způsobem jsou lidi. Na sociálních sítích a v komentářích různých článků schopni reagovat a jak jsou schopni být toxičtí. jo, Takže jo, chápu to. Nemluvím o tom, že ještě to může ovlivnit něčí úsudek v rámci toho, jak dobře vaříš. První kudla dozad z jejich strany přišla vlastně v můj vařící den, kdy se natáčelo, tak já jsem byla při šmejdění nebo na to šmejdění jsem byla fakt jako dejme tomu nucena. Hej, doslova do písmene, to je důvod, proč já bych do toho pořadu nešel. Nesnesl bych, aby mi nějaký cizí šmejd šmejdil po bytě a hrabal se v mých věcech. Nesnesl bych to. Otevřít tam ten můj notebook a dát tam na ukázku nějaké fotky z mojeho focení. Já jsem původně tohle jako nějak extra dělat nechtěla a nevěděla jsem moc co za ty fotky vybrat, protože fakt jsem měla většinu fotek, jako co se týče těch profi, jenom jako v prádle a tak a to se mi tam devat nechtělo. Ale oni prostě řekli, že ať je tam dám a bylo to takový pro mě první nepříjemný, když jsem si řekla, tyjo, hele, tohle se mi asi jako líbit nebude. Že... Já absolutně ne nepochopím, Teď nebudu jí hanit, ale když jasně řekla, že nechce, aby se to, co dělá, uvádělo, proč do ní tlačej a proč se vůbec tam nechala zatlačit. Řekla jsem ne, tak ne, tečka, stačí? Jo, být jenom trošičku nekompromisní. Tohle mě... Mm, jo, pojďme, pojďme. Jo? Že to bude v televizi a nevím co. No a potom přišla další, prostě kudla dozadu z jejich strany a to bylo, když jsem točila můj den, respektive ty moje aktivity. Já jsem měla domluvený prostě fitko, kde budeme cvičit místnost, kde budeme mít MMA trénink, až no ať se tady to natočí. A se na mě řekli, že se všechno bude točit u nás na bytě. A chtěli po mně prostě, aby jsme s přítelem sehráli scénku, že on mě fotí v nějakým sexy oblečku. Já si nemůžu pomoci, abych na tu televizi nepřistoupil. I za cenu toho, že bych nakonec nebyl v tom pořadu. Jo? Domluvený pravidla ze startu, který se začnou porušovat, ale to je taková asi jako tradice na různých televizích, takže. Hmm, potřeba, ano, jak je to tady, potřeba sledovanosti, tak se překračují všechny meze. To jsem teda, jako říkala, že nechci dělat, ale oni řekli prostě, že to patří k těm mým aktivitám, že to, jsem to tam měla napsaný a že to prostě natočit chtějí. Takže mě tam naládovali do toho růžového, hrozného bodíčka a mejich kožených kalhot, který jsou úplně tragicky. Vypadala jsem jak prostě nějaká slečná od dálnice a museli jsme tam sehrat tu příšernou scénku s focením, co byla v televizi. Mně bylo reálně stydno a doufala jsem, že to do té televize nebude. Teda ten zlomový bod, který s tím souvisel, bylo to, když to prostřeno vyšlo. Veškerá naše domluva ohledně zveřejňování cokoliv o OnlyFans úplně padla. Den předtím, než jsem v televizi vařila, tak všude na internetu od Primy přímo se rozletěly články jak na sítích, tak prostě na internetu, prostě všude o tom, že mám OnlyFans, že jdu prostě do prostřena. byly tam vytahané moje fotky z Instagramu, dokonce byly i články, kde byly prostě zveřejněny nějaký líknutý fotky ode mě z OnlyFans, kde mi byly vidět prsa a všechno. Mně z toho bylo hrozně. Upřímně mi z toho fakt bylo hrozně a to bylo poprvé, co jsem se za sebe styděla a co jsem se styděla za to, že tohle někde prostě veřejně je. Ty brďo. Nedovedu si představit, že se mi něco takového stane. Já popravdě mám pořád důvod soucítit se sločnou, Sice se jí divím, že si nedupla a na druhé straně se jí nedivím, že se jí nechtělo soudit se s primou a tak dále a tak dále za nějaké porušení vzájemné dohody, ale zatím na mě slešna nepůsobí žádným dojmem špatně, špatného člověka, zkaženýho člověka nebo šlajsky, jo. Třeba někdy na přelomu podzimu a zimy minulý rok, tak se toho na mě navalilo celkově nějak moc, Měla jsem v tu dobu zkouškovy, bylo pro mě fakt poměrně dost náročné, měla jsem to fakt hodně do školy, plus uh, jsem se začala potýkat s nějakýma uh, problémama, měla jsem furt nějaký divný prostě úzkostný stavy, hlavně jsem v té době fakt jako hodně přibrala a začala mi takový to vyčítání si toho, že jsem se vyžrala a že prostě jsem teď tlustá, potom jsem si po nějaký době otevřela právě jako to OnlyFans. Já jsem do té doby, vlastně, dejme tomu, do toho minulého roku, když to tak bylo, by řeknu, měla fakt jako fajn komunitu lidí na tom profilu. No a od minulého roku se začalo na OnlyFans přidávat fakt hodně, hodně prostě holek a začali jako to... Jasně, no, víceméně, víceméně v určitou chvíli OnlyFans měl boom jak noha a dá se říct, že nevím kolik procent, nemám tyhle ty statistiky, ale hodně holek, to byl covid a tak dále, si řeklo, že je to poměrně jednoduchý způsob vydělku. I kluku, OK? I kluku. Číst fakt poměrně tvrdý content, čímž myslím prostě po intimní partie a podobné věci. Já jsem takový obsah nikdy netvořila, vždycky jsem zůstala jenom u toho, že jsem měla vidět prostě jenom prsa a když už teda jsem měla třeba nějakou full nude fotku, tak ty intimní partie byly nějak vždycky zakrytý nebo prostě tam nebylo nikdy vidět. No a vlastně... Já fotím hodně dlouho a musím říct, že je umění udělat fotku, která je ero, OK, a přitom neukáže všechno. To je poměrně Hodně expresivní styl focení, hodně musíš používat fantazii, práci světla, stínů, různých doplňků. A musím říct, že to bude asi, nebo to je asi jako velmi kreativní styl focení, kdy to nabudí tu mysl, tu představivost, ale vlastně to nic neukáže. OK. Mě... My tady od těch let z těch slečen nebo celkově různě z internetu v tom minulém roce začali chodit na OnlyFans noví lidi a oni byli zvyklí už na to, že u ostatních holek tady tyhle věci prostě vidí a byli strašně naštvaní z toho, že si u mě zaplatili odběr a já tam tyhle věci nemám. A začal jsem se potýkat fakt jako s docela nepříjemnou vulgaritou ze strany těch lidí, což mi bylo extrémně nepříjemné. No, to jsou ta extrémní vulgarita těch lidí. Nejsou to ti nebozí muži, kteří jsou zneužíváni? Jako, chápeme se? Ti chudáčci muži, které někdo vykořišťuje na tom OF? No, jo, pojďme, no. Tady hodím ukázku jedné zprávy, co mi... Uděláme uh, to jinak. Pošli a já všechny ty fotky a videa nelíknu na Reddit. Tyjo, to vypadá na velmi ublíženého chudáčka muže, ano. Wow, teda, hmm. Třeba přišla a takovejhle podobných mi chodilo fakt tu. Bohužel už nemám uložených více zpráv, jinak bych vám sem toho dala na ukázku. Ne, fakt to vypadá jako doslova dopismené na ty chudáčky nebohý muže, kteří jsou tak vykořišťovaní. Tyjo, Sibiřanci se při tomhle musí úplně tetelit. My se na to potom samozřejmě s četem na to, na, protože jsme live na streamu, my se na to si video potom s četem podíváme, ale nebudu na něho reagovat. Možná tady k tomuhle videu bude dodatek, buď to uvidíte smích nebo slzy. Nějaký emote tam bude, ale ne reakce na Sibiře. Na mě zajímá, jaký obrázek si na ní udělám já sám tady s mým četem. A mnohdy ještě kolikrát horší, který byly fakt jako vyhrůžený a právě v tady tomhletom nepříjemném období. Tak uh, mi chodily tady tyhle ty hrozný zprávy, a já jsem řešila spoustu prostě jiných věcí v mém osobním životě a neměla jsem absolutně náladu a strašně mě to užíralo prostě energii. Neměla jsem ani náladu cokoliv tvořit, protože jsem se nedivím necítila se. dobře ani ve svém těle a celkově psychicky. No a vlastně toho na mě bylo všeho moc tak jsem měla úplně jako vyhoření. Ve škole, v osobním životě prostě jsem fakt úplně vyhořela a úplně jsem se sypala. A Je fakt, že a slyšel jsem to hodněkrát, hele, na těch pár šašků nehleď, kteří jsou toxičtí. Jenomže když děláš něco, co tě baví, a baví to spoustu dalších lidí. Je jedno co. Jestli jsou to fotky takhle na OFK, v mezích tvých limitů, nebo jestli jsou to videa, nebo jestli kreslíš obrazy, nebo sám něco fotíš a tak dále, tak děláš to pro komunitu lidí, který to baví. Máte spolu nějaké pravidla, prostě všechno je super. A těch pár toxických, ubohých stvoření ti to dokáže tak sprotivit, ale tak, že máš sto chutí se na to vykašlat. Tomuhle rozumím, tohleto to moc dobře chápu. Byla jsem naprosto nepoužitelná nějaký čas. A v té době jsem se úplně odpojila od OnlyFans a zjistila jsem, že mi to vlastně dělá nějakým způsobem i dobře, že tam nejsem na té platformě, že to je pro mě taky uvolňující a byla jsem víc taková v klidu. Takže tady jsem se začala hmm. fakt jako hodně, hodně rozmýšlet, že s tím prostě skončím. Nikdy po Vánocích uh, jsem se rozhodla, že s OnlyFans úplně končím už jsem na to neměla energii, už mě to přestalo úplně bavit a to hlavní bylo to, že jsem si začala uvědomovat tu nejdůležitější věc, kterou jsem byť celou dobu věděla, ale nikdy jsem si ji asi tolik nepřipouštěla a to je to, že mi to fakt může udělat strašně moc velký problémy do budoucna. Může, to je pravda. To je pravda. Jak jsem říkala, já jsem to věděla celou dobu, že se to se mnou může jako táhnout, že ty fotky prostě na tom internetu budou a že si to vždycky někdo může dohledat, ale asi jsem tomu drív nedávala takovou velkou váhu, jako tomu třeba dávám teď. A ne... Já bych teda tady řekl, že asi by to nebyl takový problém v rámci dohledání, jakože řekněme, lehce R. Otických aktů, na rozdíl od jako fakt nějaké tvrdé záležitosti, nějaké ruchačky, buchačky. Ehm, asi toto by mělo mnohem menší dopad na život e, té holky a dá se, dá se s něčím takovým žít, ale je to vždycky otázka vnímání toho člověka a potom třeba náhledu do budoucna. Co nám to třeba řeknou děti, když to uvidí a podobně, jako vlastní děti, co si děti jsou mě úplně na háku, jo, chápeme to. Ehm, na jedné straně to chápu. A nemyslím si, že by zrovna OF slečně zničilo život. Každopádně tam bylo pár akcí, které dost otevřeli oči a které ale dovedli k jinému zamyšlení nad celou tou situací. To si řekneme za chvilku. Aspoň teda, já to vidím úplně poprvé to video, takže pro mě zatím se formuje nějaká myšlenka v hlavě a tu si dáme úplně, úplně na konci, takže vydržte ještě chvilku. Viděla jsem v tom zase takový problém. Já jsem totiž dřív si strašně žila v takový svojí pohádce, že si prostě udělám školu a že potom budu podnikat sama prostě na sebe a že budu prostě hrozně velký biznismen a budu mít nějakou svoji firmu a nevím co všechno a že vlastně mi jedno, že něco takového je na internetu, protože nebudu přece nikde zaměstnana a budu ani podnikatelka a pán svého času. Ono je zase docela blbý, pokud zaměstnavatel si vyhrabe takovýhle, nebo potenciální zaměstnavatel si vyhrabne takovýhle líknutý fotky a použije to proti tobě jako materiál tlaku v práci anebo jako důvod nepřijetí do práce. To by mě přišlo hodně ubohý hodně úboj. Nebo, a právě to je horší, to vyvíjení tlaku, jako hele, ty tady máš fotky a buď mezi náma něco bude, nebo, nebo jo, jo, chápeme se, prostě takový ten důvod i vydírání. To jsem si samozřejmě udělala jako představu hezkou, ale uh, musím myslet trochu víc realisticky a hlavně, co bylo pro mě fakt jako důležitý, bylo vlastně tenhle rok, kdy my začínáme chodit ve škole na praxe a posílali jsme vlastně do firem svoje životopisy. A já jsem měla strach, že mě na základě tohohle nebudou právě třeba chtít jít na nějakou tu praxi. Já se teda teďkom snažím o to, aby z internetu zmizela aspoň určitá část těch věcí, co tam o mně a o OnlyFans jsou, jako jsou právě nějaké ty líhnutý fotky, různé třeba rozhovory a články o mojí osobě, který se mi úplně už obsahově jako nelíbí. Je to teda hrozně náročný a vím, že nikdy se mi nepovede stáhnout dolů úplně prostě všechno. To ani nejde. To vždycky se prostě něco najde, vždycky se může objevit něco nového, takže tím prostě hod musím počítat a už s tím jako nic moc teďkom nenadělám. V fakt se budu snažit o to si nějakým způsobem aspoň očistit trošku to svoje jméno, aby jsem už nebyla tolik spojovaná s tou platformou. A třeba co se i týče sociálních sítí, tak chci začít dělat trošku jiný styl obsahu, trošku více monitorovat nějak svůj život, to, co dělám běžně. A víc začít zase cvičit a celkově sportovat a třeba i tohleto nějakým způsobem přidávat. Zatím za veliký respekt. Ta holka mluví neskutečně rozumně, nezaujatě, neemočně a strašně se mi to líbí. A opravdu aktuálně, mentálně má moji stoprocentní náklonost, moji stoprocentní podporu. Ta holka je neskutečná, ty jo. Takže prostě se budu snažit, abych už nebyla taková ta OnlyFans holka prostě. Já samozřejmě věřím tomu a doufám v to, že za nějaký čas to trošku aspoň vyšumí a už to moje jméno s tím OnlyFans nebude až tak moc třeba spojovaný jako teď, ale samozřejmě pokud si mě bude potom někdy v budoucnu nějaký práci chtít proklepnout nějaký můj nadřízený a něco takového nejde na internetu, tak určitě to potom může být pro mě poměrně velký problém. Já si myslím, že kdyby si někdo proklepával až takhle podrobně, tak je to... Hle, jaký vliv má na můj pracovní výkon to, v jaké póze a v jakém levelu oblečení jsem se nechal fotit? Jaký vliv to má na můj pracovní výkon? žádný. Jestli by fakt na něco dle nějaký vedoucí, nějaký nadřízený pracovník bral ohled, tak je to vždycky jenom zámínka. Zámínka k něčemu. Jo? A vím, že to nebudu mít úplně jednoduchý, že jsem si díky tomu, tomu, tomu strašně uh, stížila vlastně život na jednu stranu. Co... Já osobně se přiznám, že kdybych uh, měl takovouhle holku zaměstnat, tak na to nebudu brát ohled. Je mi to jedno. Doslova mě to bylo šumák, co dělala. Jde o to, co dělá teď a jak to dělá. Jak funguje v kolektivu, jak funguje v rámci pracovního výkonu, jak všecko zvládá a ne to, že někde má nějaký akta nahraný a líknutý ještě navíc, jo? Bylo mě to fakt jedno. Co týče právě těch třeba pracovních příležitostí a podobně, což samozřejmě mě mrzí, ale jak říkám, prostě se stalo, já teď už s tím nic jako nenadělám, prostě minulost už člověk nespraví, jen se z ní může poučit a už... Tady je otázka v chatu, na jaké místo ji zaměstnáš, na jakékoliv. Jestli bude chtít být manažerka, bude funkční a výkonná na pozici manažera, bude manažer. Jestli bude dojednávat dobrý obchody, jestli takováhle holka dokáže dojednat dobrý obchody, ať, ať B2B nebo B2C, to je úplně jedno, tak prostě bude na té pozici jestli na to má vyřídilku a evidentně vyřídilku má, dokáže mluvit, souvislá a tak dále, ať je na pozici manažera. Jestli se vypracuje na pozici CEO, a je na pozici CEO. Chápeš? Její minulost, počet fotek, nijak neovlivňuje pracovní výkon procentuálně. Jakýchkoliv fotek. Jo? Tečka prostě. Nedělat stejný takovýhle blbosti, což já určitě už dělat nebudu. A vám doporučuji úplně to stejný. Prostě všechno si promyslete několikrát, ať potom nedopadnete, jak já, že tady budete spytovat uh, svědomí. Takže uh, mým vlastně fakt hlavním důvodem toho, proč jsem s OnlyFans skončila, bylo to, že jsem si uvědomila pozdě, ale přece jen, i to se cení, <laughs> že jsem si jo. uvědomila to, uh, že je to fakt prostě pro mě, co se týče právě mojí budoucnosti a mýho pracovního a nějakého kariérního života celkově. No a co bylo takovou ještě třešničkou na dortu v tom mým rozhodnutí fakt s tím úplně seknout, bylo to, že jsem odmítala být spojována s holkama, který na té platformě teď jsou a jsou nějakým způsobem i hodně vidět na sociálních sítích, protože absolutně se mi nelíbí jejich přístup k tomu, to, jak to právě propagujou, to, jakým způsobem si to propagujou na těch sítích a to, co prostě všude o tom říkají a celkově i, jak je ta platforma i všude jinde jako propagovaná, že se o ní fakt jako hodně mluví a některé holky právě kvůli tomu začínají s tím OnlyFans a vůbec jako neví, co všechno jako špatného to sebou nese, protože uh, ono to sice může člověku vydělat peníze, ale ruku na srdce, pokud holka nemá hodně sledujících na nějaký sociální síti, a nebo není pod nějakou extra šikovnou agenturou, tak, tak nemá absolutně šanci ten OnlyFans rozjet tak, aby si na něm byla schopna začít vydělávat fakt jako velký peníze stala se nezávislou a mohlo i to být ukradený. Ano, souhlasím. To prostě nejde. Já si rozhodně nemyslím, že OnlyFans je dobrá platforma, ať už pro tvůrce a ani pro vlastně odběratele. Ale platforma samotná není špatná. Myslím si, že ideově ta platforma není zlá, ale to, kam se vyprofilovala a co se z ní postupem času stalo, to je docela velký mazec. Tam už se dá polemizovat. Teď se někde slyšela nějakou blbost, že vlastně ty holky pomáhají klukům se sebevědomím a nevím co. Blbost. To je pro vás kluci, jo? Z 90% si ty holky ani s váma nepíšou, ale píše si s váma nějaký chlap nebo ženská, která je pod nějakou agenturou a pracuje pro tu holku a jenom z vás se snaží tahat peníze. je pro tu holku jenom nějaká kreditní karta, bankovní účet, ze kterého ona čerpá prostě peníze a z kterého ona vydělává a to je všechno. Tak... To je všechno. Rozhodně to nejsou žádní nebozí, ubozí muži, chudáci vydíraní, jo? Prostě je to zdroj příjmu, to je to, co já jsem říkal, najde se. Poptávka, ta se uspokojí. Někdo je ochotný si nechat zaplatit a někdo je ochotný zaplatit. To prostě je, No, já tady samozřejmě nechci mluvit za všechny holky, ale co tak z mýho okolí tak nějak uh, vím, slyšela jsem, viděla jsem, tak vím už asi jak to funguje, plus si myslím, že jsem na té platformě byla fakt dlouho, byla jsem vlastně jedna z prvních holek, který se tady v Česku i založili a myslím si, že o tom něco vím. Holky, kluci, kdokoliv, pokud nechcete věnovat svůj život tomu, že budete točit po nevím co, tak uh, s tím ani nezačínejte. Jak... Jo, souhlas, souhlas. Pokud se nesmíříš s tím, že u toho odvětví zůstaneš jako hodně dlouho a stane se to prostě tvojí finanční, životní, pracovní náplní, tak s tím ani jako na nějakou krátkou dobu nezačínej. Souhlas, podepisuj. Je to fakt cesta do pekla a budete řešit tady tyhle ty hrozný blbosti, jako teď řeším já, pokud se pak rozhodnete prostě skončit. Co je ještě další prostě věc, co se s tím táhne, tak je to, že vás začnou strašně lidi odsuzovat, může vás odsudit rodina, kamarádi, fakt jako blízký lidi. Můžete mít problémy v práci, pro problémy ve škole, problémy prostě doma, kdekoliv a je to fakt jako blbý. Zase se mě žene na mozek myšlenka, jak moc ovlivňují moje fotky moje studijní úspěchy a moji schopnost studovat daný téma, který jsem si vybral, slež vybrala. Jo, jako, sorry, nevím. Podle mě nijak. A zase, jestli by se to mělo podepsat na tvých studijních úspěších, že si tě najde nějaký profesor, tak je to prostě jenom divno člověk, slušně řečeno. A pokud nejste silná povaha, tak se z toho zhroutíte prostě úplně jako strašně rychle. Já bych teda teďkom ještě tak nějak toho zakomponovala, Nějakých pár otázek, které se mi třeba něčím líbily, nebo jsem okay. na ně během tady toho svého povídání třeba neodpověděla. Když možná nějakou část odpověděla, <laughs> já jsem ta tak trošku hodně zamotala, tak doufám, že se v celém tom videu vyznáte, protože já mám takovou špatnou vlastnost, že mám tendence se zaseknout u nějaké části svého vyprávění a rozvést ji až moc a pak se zase vrátit a takhle tak jako různě skákat v příběhu. Takže doufám, že se v tom nějakým způsobem zorientujete a nebude to pro vás úplný nesmysl. První otázku, co tady mám, která se mi hrozně líbila, je, jestli jsem se setkala s tím, že si moje OnlyFans koupili kamarádi mého táty. A jsem upozorněna na to, že to OnlyFans třeba mám. Já jsem se s tímhle s tím setkala a nejenom u kamarádů od mého táty. Já si myslím, že můj táta zrovna je docela flegmatik a bylo mu to asi vždycky jedno, takže tam jsem žádnou jako zpětnou vazbu nikdy nedostala. Ani nevím o tom, že třeba moji rodinu by s tím někdo nějak vyloženě extra konfrontoval, když nepočítám mladí lidi, kteří uh, mi zpočátku, když jsem začínala, chtěli dělat asi doma zlé a nevěděli, že moje mamka jako o tom ví a byli tak jako skvělý, že si na ní našli kontakt a posílali na pracovní e-mail moje. Hey, ale to je prostě to, jak se tomu říká, ta zákeřnost, ta zlomyslnost těch lidí. Pokud to půjde, zbytečně ti zkusím udělat peklo. Nádhera. Fotky a volali jí do práce a tak různě, což bylo nepříjemné samozřejmě, ale to je asi tak jako celý. Nejvíc dotazů tam samozřejmě z vaší strany bylo na peníze, kolik jsem si vydělala, jaký jsem měla průměrný měsíční příjem, kolik byl můj nejvyšší výdělek a nejnižší výdělek. Upřímně, já se celkově o penězích strašně nerada bavím s kýmkoliv. A proto ani tady nechci sdělovat žádné přesný částky, kolik jsem třeba měla právě No, oh, stačí říct jako přibližně, že jo, ale chápu to příjem nebo kolik jsem si vydělala za celou tu dobu, ale můžu vám tady aspoň teda říct, kolik jsem si vydělala úplně nejvíc jeden měsíc a kolik jsem si vydělala úplně nejmín. Co se teda týče toho mýho nejvyššího výdělku, tak tam jsem si vydělala jeden měsíc něco přes 100 tisíc a co se to potom týče nějakého toho nejvíc prodělečného měsíce nebo respektive měsíce, kdy jsem si vydělala nejmín a tam jsem si vydělala zhruba nějakých 8 nebo 9 tisíc, tuším v té době. Což jako fakt není moc. A jestliže byla v začátcích e, toho OF, tak e, tam, tam, to asi fakt moc nelítalo. A opřímně, já si asi do představit situaci, že si takhle jako nabourám svoji budoucnost a svůj život, když bych z toho měl mít, řekněme, 2-3 miliony měsíčně. Jo? za dva roky se zajistíš na celý život a je ti to jedno. V cajku, můžeš se i někam jinam odstěhovat. Za stoká se nedivím, za strop stoká se nedívím, že se jí poměrně jako rychle otevřeli oči. Potom tu mám otázku, která mě nutila se fakt jako zamyslet a to je, jestli mi to stálo všechno za tu špatnou pověst. Abych byla úplně upřímná. Na jednu stranu mi to za to absolutně nestálo a na druhou stranu věřím tomu a vím to, že jsem se i díky tomu dostala někam, kde bych asi teď prostě bez toho nebyla. Dostala jsem se i mezi lidi, který bych podle mě nepoznala a nabídlo mi to i nějaké možnosti v životě, které prostě bych bez toho taky neměla. Takže na jednu stranu mi to určitě dalo i něco pozitivního a otevřelo mi to určitě nějaké možnosti, ale vzalo mi to zase nějaké možnosti. Kdybych se teď prostě mohla vrátit v čase zpátky do roku 2020 a mm -hmm. sedělo by tady moje 19-letý já, tak bych si dala pár facek a. Já si myslím, že by se neposlechla. Nad něčím takovým jsem přemýšlel. Kdybych se vrátil, já bych se neposlouchal. Já sám sebe bych neposlouchal, jsem v tu dobu ve svých 18, 19, 20 byl natolik arrogantní, že bych sám sebe neposlechl. A na druhé straně neměň to, co už se stalo, nelituj toho. Je to nějaká zkušenost, je to nějaká cesta a je to velký memento, čeho se vyvarovat a jak na sobě pracovat dál. Řekla bych, že ať si to nikdy nezakládám a klidně bych tomu obětovala i všechny ty věci, kterými mi to umožnilo a díky kterým asi možná i teď jako jsem tam, kde jsem a tak. Už bych si to znova nezaložila, ale stalo se, prostě s tím teď už nějak žiju, mám nějakým způsobem asi pošpiněné jméno a proto se budu snažit si je nějak očistit. Já bych to asi ukončila, doufám, že jste se ve všem nějak vyznali, snažila jo, jo. jsem se jo. to tak nějak... Jo, já za to obrovský děkuju, za tohleto video, samozřejmě dávám like a sdílím i pod YouTube do popisku, i tady k nám do chatu. A můj názor, který já jsem si udělal, slečně otevřeli oči, jedna televize nejmenovaná, a zhodou okolností asi nechtěně toxičtí ublížení muži, zneužívání chudáčci, kteří se chovali jak úplný h o -A -A. Co jí potom otevřelo oči dál, byl ten tlak ze strany ostatních uživatelek. Čím dál tím tvrdší obsah já nehájím P průmysl, já uh, ho víceméně mám na háku. Jo? Vytváření dnešních dogmat ale asi že všechno, všechno tohle toto jsou šlajsky, š, a tak dále, je strašně špatně. evidentně holka, která měla OF, je mě relativně v pohodě a rozumná. Buďme rádi, že se jí otevřeli oči, že dostala rozum. Na druhé straně vezmu v potaz třeba X Holakis, nebo vezmu v potaz uh, některé další holky, které jsou menší než ona. Jestliže jsou s tím smířený, je to čistě jejich věc. Jestliže si někdo jde koupit off, je to čistě jeho věc. Jo? Ale ostrakizovat a terorizovat, a házet všechny do jednoho pitla je absolutní nesmysl. Na mě video od této slečně zapůsobilo neskutečně pozitivně. Neskutečně pozitivně a má veškerý fakt moje sympatie. Já proti ní nemám absolutně nic špatného a myslím si, že s takhle s velkým sebeuvědoměním a s takhle s jako velkým otevřením očí bude mi tu cestu životem díky takhle pikantní zkušenosti v životě o hodně zajímavější. A hlavně má ušetřených spoustu kilometrů tápání oproti běžným lidem, kteří se nemusí z nějakého takového marastu vysekávat, čistit se a očišťovat se a znovu si budovat, nebo znovu si budovat, jo vlastně to tak je, znovu si budovat nějaký jméno. Mně se tohle toto líbilo a o to více mě to líbilo, že to absolutně vystřeluje z mezí jakýhokoliv pojetí o, o v holkách, od páně Sibiřana a podobných chytráků. Jo? Za mě velký palec nahoru. Opravdu, nebudu hájit e, samotnou platformu, ta nemusí být špatná, ale nabrala nějaký svůj směr. Nebudu hájit ty holky, ale zároveň s tím nebudu hájit ty nebohé toxické chlapečky, kteří jsou na of jenom vykořišťovaní. Ubožáčci, naši chudáčci. Jo? Je to věc absolutně každýho. Co mě ale fascinuje, i když tady holka zmínila, že ať už na škole nebo v práci prostě můžeš mít díky takovéhle své minulosti nějaké problémy. A je to opět jeden jediný problém. Toxická zlomyslnost lidí. Nic víc, nic míň. Kdo tyhle ty toxické zlomyslné lidi vytváří? Společnost, někteří influenceři, vadná výchova od rodičů, prostředí, sociální vrstva, to mě dejte vědět do komentářů, vy co si myslíte. I tady na Twitchi, i na YouTube. Jinak na YouTube, prosím, dejte odběr, like a sdílejte tohleto video, budu za to obrovský moc rád. Přijďte za náma live na stream na Twitch a čekněte mi kofi. Budu za to neskutečně vděčný, mějte se krásně, já se s váma loučím, přemýšlejte, buďte skeptičtí a buďte kritičtí, jak tady slečna, a hlavně buďte zdraví a v pohodě. Zatím čau. Koukli jsme si běžana k tomu všemu. A jako vždy dělají to všechny holky, takže házení do jednoho pytle. A všechny holky dělají péčko. Je jedno, že se ukážeš nahoře bez, je to péčko. Péčko je subjektivně vnímaná záležitost, ale obecně třeba platí, že sekundární, pohlavní znaky nejsou péčko. Primární pohlavní znaky jsou péčko. Po ženy se řadí mezi sekundární pohlavní znaky. Takže je rozdíl, opět, to musím konstatovat, je rozdíl, byť i v rámci subjektivního vnímání, mezi erotikou a péčkem. A Sibířan? tam rozdíl nemá žádný. To je celá tečka. Sibiřan nesklamal. Všechny holky do jednoho pytle, jste všechny šlajsky. Čau. Rip. Tak která z vás holek za to může, že je Sibík takovej?